Jmenuji se David Přechystal, bydlím v obci Báš, což je kousek za Prahou. Mám firma postavila dřevostavbu. Jsme s ní spokojení, ale v okamžiku, kdy přišla nějaká možnost ještě zlepšit nějakou efektivnost vytápění budovy, tak jsme se dostali právě k produktu Nanocom od společnosti Helske. Musím říct, že po té, co byla tahle omítka tady u nás aplikována, tak jsme šli ještě poměrně zajímavě dolů s cenou za energie, za vytápění. Původně jsme ročně platili za vytápění plynem nějakých 14-15 tisíc, včetně teda ohřevu teplé vody to bylo. A poté, co jsme aplikovali na stropní části našeho domu omítku Nanocoat, jsme se dostali řádově s úsporou někam 3-4 tisíce ročně směrem domů. Takže musím říct, že je to pro nás zajímavý produkt, který nám zase ušetřil nějaký peníze. V letních měsících musím říct, že to mělo efekt pro nás velice zajímavý v tom, že omítka dokázala vlastně snížit teplotu prohřívání směrem od střechy, směrem do domu a zvýšilo se komfortně bydlení i v těch letních měsících, což jsme až tak moc třeba neočekávali, ale tady tenhle efekt, který tahle omítka má, tak v těch letních měsících opravdu byla pro nás zajímavá.